Geo wieder an der Skat. Ja gut, diese Sachen gehabt, diese paar Städte, ja. Da. Singleplayer. Da geht eh viel aufs Wert. Ha. Na ja, dann, nicht halt. Du hast so ein bisschen. Boom. Boom. Aha. Doufám, že mi zase ten krešne, jako vždycky. Yes, yes, jadáme, jsme zpět, jsme zpět. Jsem zpět, teď jdou fajn se fedís. Jsme špici. Je tady ve kazina, opravdu, je tady ve kazina, jak jsem přešel, je tady ve mi změna. Je tady zase zeď. Aby prostě je to vyšený, je tady prostě spoustu novinek, já myslím si, že ty novinky uvidíte, jo. Tak to vypadá naše pice je, ta moje pice je. A jo, všichni si, že už je to velké velký. Tak to bylo předtím, tak je to velké velký. No, dá se to kouknout. Jo, a tady jsem přidal jen z toho, je, ale tady byl nějaký pokyry, že? Tak, he. Tady chybí tužu sníh, ale tady vidíte kanál. Jo. Vidíte, co dole, majné. Tady chybí sníh, neboč. Tak. Jo, jo, nic. Tak. Co tady novýho? Je tady novýho. To se už je, že to se mám ukazovat, to je potřebuji asi si to. Nebo ne. To já si potřebuji něco to. Tak. No, když je se ty balonky, tak jsem udělal jinou místnost. Tu je někde, jo tady, jo jo jo. Je to pak end service. A je to tady ta místnost. Jo, když je tady hotový, já to budu zatím dělat. A jde na to. Je to hodně dlouho, co jsem nikdy, jako nadačil mám kam, že jo? Nadačil jsem mám videa, že jo? Aktivuje toto. Je něco novýho, prostě i nový sto, jo, prostě Icebix a to. Že se udělá vědovat stů. Ne, co nový, že jo, to je. Tak ty. Akaj, akaj, nevím, co to je akaj. A aky. To jsou ještě, jo. Co je to tu udělám, to je. Vlastně lepší. No, so ice with the serenity pair. Jdem z toho. No, tohle já použiju. A jo, i džíry jsou i. Židy asi vedou. Ne, nějaký, prostě aby to bylo do té doby, tak. No jo, tady jsou. To je z tady toho, jo. Pak tady je. Tyhle to. Tady jsou nějaký monster, nějaký. Nějaké cidžů jsem. Pak tady jsou. Frozen Fridge, iShop. Tady jsou, tady je prostě všechno, pak tady. Jo, to je zase fráv, tady to. Pak tady je společka, tady je zase něco novýho. To se taky mohl prostě je, že jo, tady všechno, co se jmenují ty bloky, si ji můžu taky stavět. Já to jako vím jsem, já si ještě musím prosvít tady, to jo, tady všechno je. Je, ne. Hm,
No, jak to asi půjde, bude to asi. A já to jen. A? OK, Minecraft. Tak, tam. Jo. Hehehe. Tak. Bum. Takhle. A jo, asi čikové. Tak. Dále, co tady? Jsem vypořil do tohle. Taky. Jsem na lepáčku. Ha, je to tam. Je to tam. Dobře. Pak jim udělat ten stůl. No. Takže nějak asi takhle to bude, takhle teď jenom ten pilíř, že jo, aby to držel na tom, tak. Já si udělám ještě jeden, že jo, to si dáču, že jo, ale tak to uděláme hned tady, že jo. Opa. Minecraft. Pojďme Minecraft zničit. Zase dva takové, jo. Má ještě jeden, že jo, já to řekl. Ty dvě může zničit, takové. Jo, píst. Takové. Takové a... Jo, a jo, by to být odtudy. Takže teď jenom to zase upravit. Takhle. Tak. A teď se můžeme do toho. Se nevím, pokud by se mi to teďka pojela. To jsou takové funkční židé, které jsou. Aby to jako je pána ten... Tento zaplný židé, tady jsou prostě židé a ještě to musím nějak vylepšit. Jo. Je to taková velká místnost, kde bychom určitě chtěli udělat něco s navkem ještě tomu. Co tady? A je to něco, co tady ještě tomu. Jo. Co tady může být nějaká stage, jo. Je to nějaký box stage. Není, to je taková šura, já jsem si udělal nějaká stage. Někde i v Fuzzles Block. Že by se nedal ten stůl. Já to udělám tak, aby to tak vypadalo. Ne, já to mám zadržená, že jo. Takže když bude mě zadržená, že? Tak já se na tohle bude, já se na uvidí. To je palmovní ústě. Wow. Tak jdeme udělat podium, který bude nejspíš na nějaký velký. Takhle. Já jsem v dobu kulatý. Že mi to když. Jo, to je o jeden blok, že? Mám. No a to tam mám o dva. Jo. Tady ho si pušu sem. Ne. Ne, to ne. Kula. A fedy. A. Jde fedy Fazbear. Ej, já jsem fedy. Ještě Bonnieho, to se ještě Bonnieho. Bonnie. Největší hrdy. To je Foxy. Jo, to Bonnie je. Jo, víc se pohybal, ne, to se chtěl. Co se chtěl, aby se ty kusy
po své pohybu, ale hej. Budem vědět, já tě musím zničit. Už je jenom jen ženské, ale tam to je. Okay, já jsem z toho už zbavil. Give me a Jo, je to, je to. No pojď, se nám tady fufu líbí, já to nevím. Kde je Feli? Feli je tady. Takhle. Je zlož, jo? Či, Feli je který? Kde bude? Či, já jsem jde, kde je Feli, kurva? Ty máš takový to hnědý, je to je fakt. Kvá, nejdím ten. Fko. Fko. Já si nemůžu do výuky, he? Nemůžu? Můžu. Tak, ale jsem tako... A, to je, já to vidím, ok. A když to jsem dejít, já to vidím, he? Jo. To je divný. If we don't... A, jsem znova. Že Fili? Jo a teď. Pane Fili, že dílky musím zazdít, ale... Je to pořád dopracilo. No, bolí je, nie je to tady. Pane Fili, ale... Ne, bolí jo, jeď. Bum. No jsem sem, že jo? Že? Tak kde je Bonny? Měl kytel a to je smula. A tady je vidět. Bonny, kde jsou čeči, jo? Teď je on čiká. Tak je to. Hej Fili, Bonny, čiká, jej, vidí na CG. Bez toho by to vypadalo také, jo. Sá CG, takže je to super, jo. Mí také. Co? Jo, se nám pokud jde, jo. Jenom můj jít. Ale jo, je to trochu, jo. Jo. Jen bychom měl i fuk, co? Jsou kout, jo. Tak fuk se tě být diskapujem, že jo? Mezi nima. Takže... Moje fuksy. Vy tam bude taky. Jen to musím udělat. Fuk se bude ani ne. Kde to je tady? Je, on se ten fok se spal mimo. Víte, že se nemusím naspat? Víte, kde jsem se zde? Foxy. No. Ty to zase musel doprovat. Ve Foxymo. Že? Jo. To je čtyřka. Já se musím nějaký udělat. Se můžu i spawnout, co? Piče. Ne, Bea. Yes. Jde Foxy, yes, dostal jsem Foxy a podium. Yeah.
Foxy, šarají Foxy, takhle já tady. Mějí pici. To je skvělý, jo. Že to funguje takhle. To je jako pódium, no. Jako je to záruč, jo. To se dějí jenom ty přípravy, jo, na tu sage. Tak. Teď to neskaku. Tak. Teď se jenom podívat tohle. Jsou tady zase limonce, že jo, to jsme si už ukazovali na těch dvých, no těch pátek, že jo. A oni se tady necelí, že jo. Já si říkám, že takhle ty jsou. To je zajímavý. Tak co máme, Daniel, tak. Já si pojď, co tu vezmu. Nějakou tu zbraň, to. Takhle, takhle. Když jsme chtěli se ve mně, tak budu mít. Je se zase takový. Yes, mám to. Tak jo, jde si dát zase svoju a jdeme prostě jít. To je taková díra tady. Zase tak drapinova, že jo? Ty gumy, jak to plně já věřu, ty jo. Bam. Já již jsem nevěděl. Jo, jasně. To je po kůkách, jo? Je to na ten smíří, jo? To je asi pro Suzuki, že? Jo, dá si... S... Tadyhle? No to se nejde... Game Sorry. Fokci se už jde podařilo. Tak chvilku se počkej, že oni se možná načte. Tak. Protože mám zbraň, tak ještě někdo? Kurva. Ten já zabedu, ale ten je ten zemlík. Sen. Jo. Oh, taková animace je, yes. Co jsem potřeboval, taková animace. Vždycky to jdu s nikým, ale teď už to jdu sama. To je smůla. Že? Tak jak je, ve, pozbíjám. Budu volet, taková pice je. Pojáme, to je jednoduchý. Sami klubu, že ne? A. Ten se je super. Jako... Prostě nebudu chvíli. Je to pizza, ani se zbyt tak to nechci. No, nemám chce, aby se... Když už mám moc, ale zbejma. Víš, oni těch mohli na ty zbraně hodně, jo. Já 16 jsou. Že to jsem vyfrazil, že? Yes.
Tak, pětka. Jo, ale to je otřeláčka. Jo. A ne, to je pro mě. Co je to, počkej, ne, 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 jo. Dneska nic mě. Jo, a teď jdu tím mečkem se komunikovat. Jo, a já se zbožu tady tak mám. Nic nevyšel. To je ode mě, jo? Ty to zbojí. Nic to mám. Každý poslední zbraň, že? A tak to jsem už vypítal. Ale mail. No i kola požívá tady ten, tady jsme i mail. What the fuck? Jo, a tady chápu, mail, mail kanion. Tak já jdu dovnitř, že? Asi ká. Musím jsme je chytat do jiné místnosti. To je něco otevřeného. Bum. No, už tady jsou nějaký zbraně, ale ty něco mý. Je? Jo, teď jo. Katerka je to a zbraň. Moje zbraně jsou. Ale to jich bylo, jo. Katerka jo, i kanoky to jenom, ale... Je to není náhoda. A, to je bylo moje. A, to je bylo taky moje, no. Nejdejší mu kanoket. A, něco je mý, něco je kanoketa. No, a někdo říjí tady něj, tak zbraň, že jo. Mendy Angle. Bude tady poslat všichni. Tak. Nebudeš a... Aha, tady se opustí, jestli to bude zad. Oh no. Znáte to? Bude to znát každý. Ano, to jsou Pat and Service. Spojili pěnou, které asi nehraje. Dá se asi cheat. Ne, ne, ne. Ty, jak se nový vety, jo. Měli Patty Heads. Z banky, pizza. A už budu týdny se si s deklaracima. Sem? Tak ty tam něco dej... Ty neby... Jo, mám musím jít. No musím jít, protože ho jenom je takhle za dne, víte? Takže se skvaj. Ty... Night. A tady ty by se už nic spal. To určitě poznám, jestli jsou jen mlé. Někdo ani pos... A Fox je tady k ní. Ne, Fox se nějak zmizel za zákem. Nevím proč. Ale to tady furt je. Je škoda, že tady nemá... že Fnafko tady není. Že tady má ty kamery, že jo? To by bylo jak... To bylo hodně, že se zdejí, že jsem moc kamerama, že kdyby jiná kamera
Jdu jako na takovou těch nad dveřma. Tam další. Tu. No a co lidi myslosti? Tady tady jenom jednu kamaréta. No. Tu kamaréta asi sem, podle mě, a já mu to udělal. Na to asi se nějaký mod, no. Na to, ok, takže si to dělá, by to bylo asi všechno. A budeme něco vyšší udělat, zatím, čus. Tomorrow is so